Byl Dajač, první československý boxer boxujícího titul mistra světa a palubní střelec pod křídly RAF od 21. srpna 1943 nezvěstný. V roce 1986 režisér Jaroslav Soukup, inspirován jeho životem, natočil film Pěsti ve tmě. Věděl nic o italským čepci, ještě byl malej, abych holkám růže krat. Když viděl jsem tenhle film o palubním střelci, co mezi provazy rád uměl rozdávat. Jak já to hltal všechno hrozně romanticky a hodně z toho ve mně dodnes ještě dřímá. Pořád mě nebaví leštit plece a klícky, aby se leskly, když je v nich má a zima. A díky za takový hrdiny a vzory, za pěsti ve tmě, co neonemí. I když to bolí a bortí se hory a mnohé život uskrčil při zemi. Bartmanovi bar s hlavou v oblacích, šampion o nich Paříž ještě stála. Mohl si dál žít tu svou francouzskou romanci, však nezaváhal, když vlastnost zavolala. Když pak ta osamělá lípa v poli stála, byl z těch, kdož vydali se tou těžkou cest. Kdož nepřijali ručník, že už v rýmu máma, a z prachu zvedli Lipovou ratolest. A díky za takový hrdiny a vzory, za pěsti ve tmě, co neonemí. I když to bolí a bortí se hory a mnohé život uskrčil při zemi. Sklízí srpeň 43. Orlice stídlí v Praze na Orloji. Nad chladným Biskajem zas liberátor letí vstříc tomu svému poslednímu boji. Osud to umí, že i dobrý lidi smázne a jejich stopy pískem hvězd zavane. Pak marně čekají u stolů židle prázdné na ty padlé a pohřešované. A díky za takový hrdiny a vzory, za pěsti ve tmě, co neonemí. I když to bolí a bortí se hory a mnohé život uskrčil při zemi. A díky za takový hrdiny a vzory, za pěsti ve tmě, co neonemí. I když to bolí a bortí se hory a mnohé život uskrčil při zemi.